Rok 2026 už nikdy nebude stejný. 3 nejděsivější předpovědi během 50 sekund. Proč 708% expertů očekává náhlý technologický kolaps? Proč signály roverů na Marsu mění svůj tón? Proč počasí začíná zapomínat na roční období? Předpověď 1. Masivní technologický výpadek. Elektrické sítě zasažené, satelity zasažené, města se ponoří do tmy, burzy zamrznou. Náš neustále online život se zadrhne. Nouzové systémy se snaží, ale síť je křehká. Stačí jeden dominový efekt a svět stichne. 2. Mars. Předpověď 2. Zvláštní objev na Marsu. Vědci detekují opakující se signály, nevysvětlitelné struktury na Marsu. Ne jako z mimozemského filmu, ale přepíše to, co víme o životě mimo Zemi. Očekávejte debaty, očekávejte tajnosti, očekávejte šokující titulky. Předpověď 3. Záhadná povětrnostní událost. Bouře jako živé systémy. Náhlé superbouře, vlny veder jako fronty, srážky v pouštích. Která z těchto věcí se podle vás vyplní jako první? Napište číslo 1, 2 nebo 3 do komentářů. Kdo napíše správně, dostane srdíčko.